Zdravím vás, přátelé, já jsem Pepa Polášek alias Mr. Invecto a mám tady další úžasnou slečnu Denisu. Fotíme na další sérii projektu Viper a projekt Invecto. Projekt Invecto, ženská krása, inteligence v kombinaci s broušenými drahokami z celého světa a jsem jediný na světě, kdo se tomuto tematicky věnuje. A na tento projekt si vybírám takto úžasné slečny, jako je třeba tady Denisa. Jinak s Denisou jsme se domluvili velice rychle. Včera jsem napsal na Facebook a slečna mi odpověděla. Pro ty z vás, kteří tady Denisu neznáte, tak bych ji poprosil, ať se vám krátce představí a řekne něco o sobě. Tak já jsem Denisa, to už víte, hrozně mě baví focení tady s Pepou a doufám, že ty fotky budou úžasné jako všechny ostatní od nich. Lidi, tak se zatím mějte a další video potom uvidíte, tak čus. Čau.